Je to 51. ročník Velké ceny Ostravy. My jsme kromě 15 soutěží, které jsou vypsány rozpisem od 105 soutěže až po Velkou cenu T1, tak jsme udělali i doprovodný program pro diváky. Jedna z velkých atrakcí bude takzvaný letecký simulátor G3, co se říká lidově gyroskop, který dovezeme v pátek, bude tu stát a mohou si do něm lidi zkusit, co je to přetížení G3. Dál budeme mít před Velkou cenou Ostravy bude ukázka městské jízdní policie pushball s takovým tím velkým balónem, dva koně proti dvou. To bude z toho doprovodného programu, ještě tu budeme mít stánek pro děti, v kterým budou různé hry pro děti. Přípravy jsou v konečném stádiu, včera jsme ještě upravovali terén, takže jsme měli profesionální zahradnickou firmu, která nám dělala provzdušňování trávníků. Dál, jak vidíte tady na zemi, tak je zapískováno a zasíťováno, čili bylo naveženo 70 tun písku zase dalšího. Kropili jsme v posledním týdnu. Počasí vypadá tak, jak je teďka, že snad bude dobré. Očekáváme účast, zatím je přihlášených podle přikážek asi 100 koní. Nevíme, kolik koní bude startovat v té parkouru, protože přihlášky posíláme panu Buškovi a ten nám teprve bude posílat, kolik koní v které soutěži startuje. Jinak teda podle zkušenosti víme, že jestli se rozmýšlí po sobotní soutěži, kteří budou startovat ve Velké ceně, tak ani ty počty nevíme. Vím teda určitě, že bude startovat u nás Marek Klus, který vyhrál teď v Brně Velkou cenu, a z našich koní to bude Sauron Fitmin s Markem Henčlem.